Star lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je tady Red a Krišel Kubička. No a Patrik šel na záchod, a takže my jsme před jeho barákem a vlastně až přijde, což by měl být tak za 2 minuty, tak vlastně my vezmeme a položíme mu jakoby mobil displejem na zem, takže on vlastně jako si a dám tam tu jeho, dám tam jakoby aplikaci, to jsem tam nenápadně stáhnu. A to je ta aplikace s tím sklem, že jo. Takže stačí, aby na to jakoby kliknul, že jo. A no, vy to asi znáte, debilní to popisovat. No a prostě jak teda přijde, tak jsme zvědaví na jeho reakce. Samozřejmě položím to displejem, že jo, takže všechno uvidíte. Takže já to stopnu. A vlastně nachystáme to s Krišlem, zkusíme se nějak nesmát a potom vlastně já bych měl nějak přijít, dobrý, že už by měl za chvilku jít. Ale kámo, mi spadnul mobil na zem. No a je to v piči, hele. Jako... Máš mobil v hajzlu. Kámo, mě nechtě, mě spadnul mobil na zem. Ty děláš, jako jsem mě prdel? Ne, já jsem měl tady, ne, myslím, jsem měl tady opřený a mě tak sletěl na zem displejem. No máš v piči, vole. A no tak to se není ani pravda. Kámo, a je tam, ale je to tam mrtálně, je tam taková pavučina. Taková jako, to celá velká. Kámo, je tam taková pavučina, ano. Si děláš, že neprdá, ne? No dělám. No tak to máš jako mobil v... Tak to je docela dobrý, no. No to je, jo. Já jsem jako hodla, že já třeba to dotknu. Pěkná pavučinka, kámo. To si tak jako... Čo, no. Pěkná pavučina, vidíš tady. It's a prank, Patriku, je to prank, je to ta aplikace. To si děláš, čum, je to ta aplikace. Co na to říkáš, Patriku? Pole. To si děláš, prdel. Nachytal se. Je to prank. Hej, pojď, high five. Jo, pop. Tak, Patrik je tady s tou na prášky, tak my se s váma loučíme a zase u někdy u příštího videa, tak čus lidi.